Vojto, a k tobě kolik je tě let, Vojto? Ne. Ne, tady tomu. No, tady jsem Vojti. Ty. Budeme 5. To bych bral docela. Už ti bylo teď 5, ne? Teď jsi měl narozeniny, sobotu. Dorta. Teď podívej se. Ještě tady má. Jo, To je jeho oslava. Tak teď. Bábovičko, jestli se mi nepovedeš, tak do Prahy nepojedeš. Jestli se mi povedeš, do Prahy pojedeš. No vidíš to, výborný. Jedu si takým krédem, uslyším křik vzdálený. Jel jsem podle hlasu a k svýmu úžasu, ležel tam už sklený. Vzpomněl jsem si k jeho obličeji, poznal jsem měl svého dvoníka. Jeho tělo bylo provdáno noži, ještě mu skalky vytéká. Ruty šuty Arizona, Texas, karamba. Ruty šuty Arizona má. Byla to léčka, jak neviděl, jako strejům jsem naletěl. Mluvil na mě hlasem smírajícím, můj pardek jiný. Ne, teda, pomsky mě můj pardek jiný. Výborný, víš to. to bylo pěkný.